Ja, und jetzt, geehrte Damen und Herren. Nyní, vážené dámy a pánové, bych rád přizval doktora Jana Hasila. Je online? Je připravený? Slyšíte mě? Ano, slyšíme vás dobře. Doktor Hasil je vědecký spolupracovník Pražského archeologického institutu a zaobírá se archeologií raného středověku v kontextu střední Evropy. Řekněme tedy od 9. do 12. století. Zaobírá se tématem česko-německých vztahů a také historickou regionalistikou. A dnes bude hovořit o tématu o kristianizaci Evropy. Máte slovo. Děkuji za slovo. Já doufám, že můžete vidět mou prezentaci, mou obrazovku. Vidíte prezentaci? Ano? Výtečně. Rád bych tady přivítal všechny účastníky konference. Bohužel kvůli současné situaci spojené s COVID-19 tu nemohu být přítomný. Proto bych rád poděkoval organizátorům, že zorganizovali možnost sejít se aspoň tímto způsobem. A omlouvám se, že ve svém nadpise mám drobnou chybu. Pro začátek svého příspěvku bych chtěl zmínit dvě pro mě velmi inspirující osobnosti. Zdeněk Vašíček a obraz od Bohumila Komínka. Vašíček, stejně jako Komínek, jsou velmi zajímavé osobnosti. České, respektive československé historie 20. století. Oba byli disidenti. Vašíček mě inspiroval, protože vydal malou, ale bohužel poněkud pozapomenutou knížičku, která byla původně vydána toliko v Paříži a až mnohem později se dostala v Praze, přesně v roce 2002. Kniha se nazývá Archeologie historie minulost, ve které Vašíček, jakožto filozof historie, po případě archeolog, dle mého názoru dokonale propojuje obě tyto disciplíny. Podle Vašíčka se dějiny vyprávějí příběhy, kauzálně. Oproti tomu stojí archeologie, která vytváří linie obrazů. Když jsem poprvé viděl tento obraz od Bohumila Komínka, myslel jsem, že se jedná o ilustraci k dílu Vašíčka. Bohužel tomu tak není. Obraz je mnohem starší než kniha Vašíčka. A já nemám žádné důkazy o kontaktu mezi oběma muži. Obraz je ale opravdu úžasný. Můžeme na něm pozorovat veškeré důležité události, ať už velké či malé, lidské vztahy. Vidíme také důležité stavby a nejrůznější symboly. A co je perfektní na tomto obrazu je, že vpravo dole vidíme dvě figury, dvě osoby, které celé dění pozorují.
Sebereflexe je velmi důležitá. Dovolte mi nyní osobní poznámku. Nyní bych rád podotkl, jaké dvě osoby mě v archeologii ovlivnily. Jan Klápště a Martin Kůra. Oba jsou potomci známých malířů. A já si myslím, že se nejedná o žádnou náhodu. Vymezení christianizačního diskurzu v bohemistických středověkých studiích není jednoduché a v jednotlivých generacích můžeme spatřovat určité tendence, důrazy. Zejména spojení či souvislost christianizace se formováním státu. Znamená to tedy, že se celé události soustředí do, můžeme říci, centra dění. Co se týče Moravy, zejména jih Moravy, v Česku samozřejmě Praha, popřípadě střední Čechy. Historická vyprávění, příběhy vytvářejí také časový rámec pro bádání. Začínáme v roce 845 křtem českých knížat a posléze pokračujeme křtem Bořivoje. Kosmas věděl, že v jeho době v Čechách žili pohané a existovaly pohanské tradice. Z vyprávění a života druhého pražského biskupa Adalberta víme, že ani za jeho života to v české společnosti nebylo bezproblémové. Avšak nebylo možné psát o zemi, ve které je biskupství, jako o zemi pohanské. Znamená to tedy, že velká část historie christianizace můžeme hovořit o evangelizaci či katechismu. A toto vše zůstává nejasné. A já se pokusím toto trochu objasnit. Zaměřím se samozřejmě na svou oblast bádání, kterou je oblast pohraniční, přesněji česko-bavorská pohraniční oblast. Což znamená, že se dnes zaměřím na jih a na západ Čech. Nemohu začít nikde jinde, než na svém oblíbeném místě, které se nachází na západě Čech, dnešních Čech. Tento region vykazuje odlišnou raně středověku významnost oproti zbytku Čech. Tento rozdíl ve významu úzce souvisí s pohřebními obřady, ale také s duchovním zaměřením obyvatel Chebska. V této oblasti byly nalezeny vůbec nejstarší kosterní hroby v Čechách, které překvapivě vůbec nepatří, nesedí do archeologického obrazu Čech. Jedná se o, můžeme říci, přechodnou fázi z doby merovingské do doby karolinsko-otonské. Zde můžeme vidět například
co bylo nalezeno v hrobě z Jendřichova poblíž Chebska, kde máme relativně dobře zachovanou čepel dlouhého nože, langaxu, spolu se pozůstatky ostří. U tohoto objektu, u tohoto artefaktu je relativně jednoduché určit datování. Přelom 7. a 8. století, popřípadě první třetina 8. století. Objev v Jendřichově poblíž Chebska není nic ojedinělého. Další nálezy byly učiněny v okolí vesnice Cetnov. Na obrázku můžeme vidět, co bylo nalezeno. Keramická nádoba. A prsten západního typu se smyčkou. Byla tedy nalezena nepoškozená nádoba a ženský prsten. Typické objekty, které se vkládaly do hrobu. Můžeme tedy říci, že i zde bylo místo, kde se pochovávalo, a to na konci 7. století, 8. možná 9. století. Tradice tohoto prstenu však sahá mnohem dále do 9., možná dokonce i do 10. století, jak ukazují kolekce například ze Třebeně. Také obrat k církevním hřbitovům nastal v oblasti Chebska poměrně brzy. Pravděpodobně v 10. století. Na fotografii můžeme vidět výkopy z roku 911 před kaplí v Chebsku. A výkopy posléze probíhaly po celé 20. století. Napravo je pohřebiště ohraničené vykopávkami a zabírá celou levou část. Zde vidíme, co bylo v okolí nalezeno. V okolí kostela a na pohřebišti nalezeno. Vidíme, že se jedná zejména o ženské šperky. Avšak s jednou výjimkou. A to je knížecí hrobka na Chebsku. Tato hrobka má velmi zvláštní pozici, velmi nezvykle umístěna v rámci celého hřbitova. Leží v, respektive pod, to bohužel není zcela jasné, chronologická posloupnost zde není zcela jasná. Tedy leží v, respektive pod, nejstarší kostelní budovou v Chebsku. A je orientována na řadu náhrobních kamenů. Vidíme, že na hřbitově jsou i jiné náhrobní kameny. Ale jen tyto v této řadě mají vyryté kříže. A zde byl nalezen hrob starého významného muže. A jeho sociální status je v rámci hřbitova ojedinělý. Nalezeny byly i nůž a železná ostruha, která byla vykládána. Výkopávek se zúčastnil i Pavel Šebesta. Ten přišel se teorií, že tento muž mohl být jedním z křtěnců z roku 845. Co se však týče tohoto časového zařazení, jsem poněkud skeptický. Dle mého názoru se jedná o příliš brzké datování s ohledem na typ ostruhy a s ohledem na přítomnost kostela Chebského hradu v polovině 9. století. Přesto přináší tato teorie důležitý poznatek.
tento způsob pochování dokazuje zvyk, který v té době již existoval mezi elitami, s bohatými. Tedy pochování u kostela nebo v pamětní kapli. Nejbližší podobný příklad nalezneme na hradě v Horním Falcu, na hradě Sudbach v Horním Falcu, kde v druhé polovině 9. století byl pohřben taktéž významný muž, kterého identifikoval Matthias Hinsch. V polovině 12. století byl tento hrob uctěn výstavbou memoria. V každém ohledu je podobné pochovávání velmi progresivní. Stejně progresivní jako pochovávání prvních Přemyslovců. Můžeme zde vidět memorium mezi 2. a 4. zámeckým dvorem na Pražském hradě. A můžeme vidět původní formu hrobu svaté Ludmily. Bylo samozřejmě více pokusů dohledat či identifikovat hroby křtěnců z roku 845. Mám například na mysli hrob v Kolíně. Přesně řečeno komorní hrob v Kolíně. Je však potřeba říci, že forma tohoto hrobu není natolik progresivní. A zůstávají tedy pro mě otevřenou otázkou. Například v Žilinkách byl nalezen druh kříže. Tedy něco, co dokládá tradice, které se již 100 let v Evropě nepraktikovaly. Co však ukazuje určitou progresivitu české elity na přelomu 9. a 10. století, jsou nálezy z pražské dílny v Bavorsku. Pražská dílna dokazuje rozvoj ruční práce, dokládající velkomoravskou tradici, která byla pravděpodobně v Čechách přizpůsobena a která vedla k na první pohled patrnému stylu, pracujícímu s určitými prvky. Na pravé fotografii můžeme vidět nálezy z Matzhausen, který je však problematický a bohužel nemám čas, abych to zde rozebíral. V posledních letech jsem se podílel s kolegy na analýze těchto nálezů. Historie těchto artefaktů není zcela zřejmá. Co je však ještě důležitější, je dochovaný pár náušnic. Pár náušnic z hřbitova podblíž Řezna Niedermünsteru, který můžeme vidět na levém obrázku. Podle jedné teorie od Naděje Profantové, která je dle mého názoru velmi pravděpodobná, měly tyto náušnice dokazovat původ ženy z Čech. Chtěl bych jen připomenout, že i svatá Ludmila měla úzké kontakty se Řeznem. A za tímto nálezem, za tímto párem náušnic, můžeme možná pozorovat její přímou intervenci. Dar nějaké blízké osobě, která žila v této
důležité metropoly. Od 9. století byly samozřejmě české elity v kontaktu s církevními organizacemi, které od 8. do cirka 10. století ve střední Evropě reprezentovaly diecézy a byly založené Bonifácem. Tyto církevní organizace která fungovala v západní části, měla velký vliv na kristianizaci západních Slovanů. Tato organizace byla velmi prorocká a fungovala 200 let bez větších modifikací. Jedinou neúspěšnou úpravou byl pokus o kristianizaci, a proto můžeme říci, že svatý Bonifác se také patřil mezi západní Slovany. Posléze samozřejmě přišla druhá vlna arcidiecézí, to jsou ale samozřejmě historické milníky. Má otázka ale je, do jaké míry tyto historické milníky ovlivnily tehdejší realitu. A přemýšlel jsem nad tím, jestli neexistuje nějaký podobný jev, který bychom mohli adaptovat na současnou společnost, jako tehdy křesťanství v střední Evropě. Nějaká komunikace, která nás formuje. A já se domnívám, že tímto referenční model pro evangelizaci může být historie internetu. Na Google můžeme najít spoustu diagramů, který tento proces graficky zdůrazňují a zobrazují. Ale na každém z těchto diagramů vidíme něco jiného. Napravo vidíme založení. To jsou ty historické milníky, kdy se v 60. letech objevilo poprvé internetové připojení, pak přišel počítač, pak přišly mobilní zařízení a dnes žijeme v době 5G, tedy 5G, připojení 5G. Ovšem, pokud se na všechno podíváme z pohledu uživatele, je tam jiný příběh. Ten vidíme vlevo dole. Ty zásadní změny přišly mnohem později v porovnání s historickými milníky. A zároveň s těmito prouživatelskými přístupy také vidíme stoupající počet uživatelů internetu. A i během kristianizace bychom se měli zaobírat také uživateli. A nezaměřovat se pouze na vyšší církevní organizace.
ale také na ty nižší. V českém diskurzu, a o tom se už hovořilo, se používá model Grossfahrein, který je založený na správních centrech vzájemně propojených. V západních a jižních Čechách vidíme 10 takovýchto center. Jedná se o 7 správních, dobře známých oblastí a já tam počítám také CHEP, ačkoliv v té době nepatřil přímo k Čechám, pak takzvanou Tuhošť, konkrétně Hradiště, Tasnovice, Štítary a také Sezlec, který sice není archeologicky identifikován a nacházel se někdy okolo Karlových varů. V rámci těchto struktur se můžeme dozvědět celkem hodně o daných kostelech. Můžeme je velmi kvalitně datovat. U několika z nich máme celkem dobré archeologické důkazy, u cirka 3 nebo 4. A pouze u některých nám chybí archeologická evidence, archeologické důkazy. Nejde o to, že bychom neměli vůbec žádné důkazy, ale hledáme celé struktury. A víme, že ten statut byl skutečně vysoký a každé správní centrum bylo, se dalo dosáhnout, poblíž Prahy se dalo dojít pěšky za cirka 2 až 3 hodiny. Také datování těchto kostelů označuje tuto pozici a právě proto se můžeme na správní centra pohlížet pouze jako jakési hotspoty. Tedy místa, kde se scházely komunity. A samozřejmě faráři na těchto farách měli také jiné úlohy. Například mohli fungovat jako, řekněme, notáři a tak dále, a tak dále. Kvůli velkému populačnímu zalidnění samozřejmě tato centra mě nevždy byla dostačující. Běží nám čas, prosím. Ano, takže už jen krátce. Chtěl jsem se podívat na místo Kam. Zde se jednalo o druhý princip rozšiřování, takzvaný Urfaraj. Zde vidíme kostely. Poblíž. Poblíž Reichsburku.
ale můžeme i další příklady. Urfarin nacházet také v jiných částech. V části Oberpfalz. Podobné příklady můžeme nacházet také v jihozápadních Čechách. A pokud se podíváme na data napravo, tak vidíme založení nových institucí v západních Čechách. A samozřejmě to velmi hodně zásadně ovlivňovalo situaci v této oblasti. Teoreticky starý kostel úplně první mohl být kostel svatého Jakuba, založený okolo roku 1000. Nakonec bych rád řekl, že obraz je důležitý jak z časového hlediska, tak také historického hlediska a kulturního hlediska. A svatá Ludmila je tomu krásným příkladem. Bohužel se jedná o částečně pragocentrický koncept. Časová osa, ve které jsem ukazoval nejstarší církevní organizace v jihozápadních Čechách, se částečně stojí na konceptu Čechury a jeho kolegy a bohužel se jim nezaobírají další. Kristianizace Čech je jakási koláž, která ovšem nemá ostré kontury a těžko se vymezuje. A chybějí nejrůznější typologické škály regionů. Děkuji za vaši pozornost. Herzlichen Dank. Wir danken Ihnen auch für umfangreiche. I my moc krát děkujeme za shrnutí těchto procesů, které se udávaly ve střední Evropě, konkrétně v Čechách. Bylo zajímavé vidět vaše srovnání s internetem a moc se mi to líbilo. A myslíte si, že je to skutečně kristianizace? Nebo jsou to první kroky církevní správy? A můžeme tyto dvě věci oddělit? Prosím? Můžeme tyto dvě úrovně vůbec oddělit? Samozřejmě můžeme říci, že je to obojí. Já teď budu hovořit z pohledu člověka, který se zasazuje o použití IT technologií v archeologii. A po projektech z Akademie věd České republiky jsme se shodli na tom, že všechno nakonec končí u uživatelů. Ať už jsou zařízení sebesofistikovanější, tak jsou k ničemu, pokud je nikdo nepoužívá. A myslím si, že podobné to pak bylo u evangelizace a kristianizace.
Ano, to je velmi chytrá a diplomatická odpověď. Děkuji. Pokud mi to říkáte vy, tak mám z toho o to větší radost. Dámy a pánové, nějaké další otázky? Také klidně od vás doma? Pokud ne, tak mnohokrát děkuji. A nyní se dostaneme k přednášce profesora Harta. A omlouvám se. Docent Pac má ještě otázku. Chci se zeptat na váš názor na potenciální roli dřevěných kostelů v této rané fázi kristianizace. Tyto dřevěné kostely jsou těžko k nalezení jako archeologický materiál, ale máme o nich písemné informace. Například o nich psal Otto z Bamberku. A máme o nich informace z jeho mise. A máme informace o tom, že Otto sám je zakládal. Ano, fara nebo kostel byla spirituální entita v první řadě. A teprve posléze měla mít materiální hodnotu. Přesto jde ale o důležitý zdroj. A my se nyní dostáváme k pozici těchto zdrojů. Například Martin Čechora je například velmi aktivní při záchraně těchto kostelů a jejich objevování. A jasné, že tyto kostely plnily důležitou funkci. Něco podobného se pak dělo i tady v 70. a 80. letech ve Francii, kdy byla objevena spousta kostelů v okamžiku, kdy přišel jakýsi ekonomický zázrak, kdy se do kostelu instalovali vytápění podlah. A při této příležitosti bylo nalezeno asi 7 nebo 8 dřevěných kostelů, které pak poukazovaly na jejich historii. Děkuji mnohokrát. Dřevěné kostely jsou symboly který nás doprovází až do novověku. Samozřejmě s různým důrazem. Ještě nějaké dotazy?